Tečkou, chtěl bych, aby mě nežvíkal asi nikdo. Není to hezká představa. Jenom člověk, který má vyčištěný zuby. Třeba Karel Gott, Brad Pitt. Tak asi určitě nějaká hezká dívka. Vtipný bylo to, že můj kluk se neuměl vůbec dívat. Prostě domluvil jsem se a ta holka prostě vždycky z nějakého důvodu nemohla. Nevím. Aby nejedl tolik pici a věnoval se spíš té dívčině. Ahoj, Ashton, jak se máš? Dej si Orbič vejkačku. Ano. Jak chutnala pizza, Eštne? Hej, Borec, dej si Orbič. Nejradši žvíkám ve stoje. Nejradši žvíkám v autě, když jedu autem. Nejradši hlavou dolů. Opice. Orangutan, osika, Já nevím. orbit, ouha. Jeste, pijte, žvíkejte. Orbit.